Playboy Secret Lounge. Tak takhle to začalo. Myslím, že tenhle křest byl víc než povedený. No, posuďte sami. Přípravy probíhaly už od ranních hodin, ale stálo to za to. No ještě aby ne, když tenhle křest probíhal v oblacích, a to doslova. Tentokrát jsme křtili v luxusní restauraci Aureole, která se nachází až v 27. patře a výhled odtud je víc než skvostný. Právě proto tady taky probíhalo focení aktuálního čísla Playboy magazínu. Ale pojďme se nejdřív podívat na přípravy samotné Playmate, která zdobí titulní stranu říjnového vydání. Tak kde pak tě máme? A tady je. Krásná, přirozená a vysportovaná Karolína Huvarová. Pánové, tohle číslo musíte mít doma, protože nevidět její zadek by byl doslova hřích. Celý večer se nesl v sexy sportovním duchu. No, ještě aby ne, když kouknete na to Káji vysportované tělíčko. A hned v zápětí na partnera celého focení, značku Nebia. A tak celý křest odstartovala taneční skupina v jejich nové kolekci Honey Bunny, stvořené právě pro dnešní večer. Mimochodem, choreografii jim dělal Filip Jankovič. Filipe, jak je to dlouho, co jsi byl superstar? Je to 15 let. Já vypadám prej na 20, takže vlastně mi bylo asi 5, nebo já nevím, ne, je to 15 let. Prosím tě, a plánuješ teďkon být třeba ministr zdravotnictví u vás? Já prostě na politiku sama prosím tě hlavně nic nepýtaj. Mimochodem, pro dnešní večer vznikl pod rukama téhle šikovné návrhářky z Nebie Stanky Peckové i další model, který vynesla samotná Playmate Karolína Huvarová. Netrvalo dlouho a začalo to nejdůležitější. Křest aktuálního čísla Playboye. Šampaňský teklo proudem a tak jsem si přihřála polívčičku. No a rovnou jsem pod něj strčila i moje číslo, které sice vyšlo v dubnu, ale protože byla doba covidí, křest se nekonal. A tak mi Kája dovolila pokřtít mé číslo společně s tím jejím. Samozřejmě ani tenhle večírek si nenechali ujít známé tváře, tak jsme jich několik chytli a vyspovídali. Ta nahota pro mě jako znamená prostě ta smyslnost, ale zároveň ta něžnost v tom. Takže na Playboy nabídku by si asi pravděpodobně kývala. Kývla bych, ale opravdu by to muselo být... Pořádně zaplacený. Muselo by to být opravdu zajímavý a tak, abych se v tom cítila dobře. No a koho si vezmeme na paškál teď? No tak třeba ty pojď. Baru, prosím tě, ty jsi teďkon v tuhle tu chvíli volná, veď? Ano, přesně tak. Takže kam se ti mají hlásit, prosím tě, případní zájemci? Zas chlapci, už se nehlašte, už jako je přihlášených dost. A zkuste spíš, jako jestli opravdu chcete holku, jako jsem já, tak zkuste být trošku kreativní a ne mi napsat na sociální síti, se ženská pojď na kafe, to je hodně, hodně, hodně málo. Jo, já se jako přidávám, je to hodně, hodně málo, jako. Fuj, styďte se. Tak všechno podstatné jsme vám už dnes večer ukázali. Já doufám, že jste se bavili stejně jako my. Se budeme, myslím, ještě do tak hodně pozdních ranních hodin bavit tady. Tak jo, no, díky. Naschle. Tak zase příště, ahoj. Cool.